Zkus to. Stop, znovu, musíme začít znovu. Dělej. To nedám. Bumbán. Ska podvádí. Jo, když on to celé dělil. Dobře. Hotovo. Tak tady máte ještě jedno. To se nelije ven. Já to nebude kliví. Tak jsem to vyhrál. Zuzka. Já to mám prázdně úplně, ty to máš plné. Ty jste to vidělo. Ale nikdy jsi... Tak to snad ne. Já nevím, jestli fotím. Asi ne.